Ahoj, děti. Tak, podíváme se na stranu 10, na A10 a pokračujeme třetím cvičením. Tak, přečtěte si, prosím, zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Takže použij dopočítadlo k výpočtu ke kterému číslu přidám 7, abych dostal výsledek 10. Tak si vezmeme tady do počítadlo. ke kterému číslu přidám 7, abych dostal rovná se výsledek 10. Tak. A ve cvičení 2 jsme se dozvěděli dva možné způsoby výpočtu. Tak, první že si to představím jako dominovou kartu. Tohle to je jedna strana dominové karty, tohle to je druhá strana dominové karty a já je prostě vyměním. Když je vyměním, zůstane výsledek stejný, rovná se 10, a vyměněné to vypadá 7a kolik chybí do deseti. A mohu to vypočítat. Sedm a kolik chybí do deseti. Sedm a kolik chybí do deseti rovná se 3. protože když to zase vrátím zpátky, co je to za číslo, ke kterému přidám sedmičku, abych dostal výsledek 10? 3. Ano. Tak, a tohle je jedna možnost. A druhá možnost, že se na tohle znázornění na dopočítadle podívám a vidím, že to vypadá jako 10 minus 7 rovná se. Prostě to odzadu takhle odečtu. 10 minus 7 rovná se 3. Tak, pojďme zpátky. Takže tady jsme se dopracovali k výsledku. 3. Pojďme se podívat na další příklad. Ke kterému číslu přidám dvojku, abych dostal výsledek 10? První možnost. Otočím si to. 2. A kolik chybí do deseti? Druhá možnost. Odzadu to odečtu. 10 minus 2. A oběma způsoby jsme se dostali. K jakému výsledku? K 8. 8 plus 2 rovná se 10. Tak, poslední v prvním sloupečku. Tak, můžeme to udělat tak, že si to otočíme. Potom to bude vypadat ta nápověda 9, a kolik chybí do 10. A nebo to odečteme. 10 minus 9. Oboje. 1. 1 plus 9 rovná se 10. Tak, druhý sloupeček. Zkusíme používat tuto, tenhle ten první způsob. Budeme to otáčet. 10 a kolik chybí do 11 a 1. 10 a kolik chybí do 14 a 4. 10 a kolik chybí do 10 a. 0. Tak, a teďka ve třetím to zkusíme tím druhým způsobem. Odzadu odečítat. Takže, abych vypočítal tenhle příklad, tak si pomůžu. 13 bez 3 rovná se 10. 15 bez 5 rovná se 10. 10 bez 2 rovná se 8. Tak. A zbývá nám tady poslední sloupeček. Přerušte si video, vyberte si jeden z těch způsobů, který vám přijde vhodnější, který se vám víc líbí, a vypočítejte ten poslední sloupeček. Přerušte video a za chvíli si ho vypočítáme společně. Tak. Máte? Bez vá. Tak já tohle to všechno tady smažu. A u toho posledního si to ještě budeme psát, jak jste to dělali. Tak. Buď to otočím. Sedm a kolik chybí do osmi. A nebo odzadu odečtu. Osm minus sedm rovná se. Výsledek je u obojího Jedna. Dál. Čím si tady můžete pomoci? Otočte to. 3. A kolik chybí? Do 5. A nebo když to odečtete odzadu, 5 minus 3. Oba dva způsoby vedou k číslu 2. 2 3 rovná se 5. Tak a ještě poslední. Otočte to tady. 4 a kolik chybí? Do 6. A ten druhý způsob? 6 minus 4 rovná se a oba dva způsoby vedou k výsledku je Tak pro jistotu řešeníčko řešení svítíme zeleně. Pochopili jste, jaké dvě možnosti máte při výpočtu? No, pokud ještě ne, nebojte, ještě tohle budeme několikrát počítat.